No co? Kdyby je zastřelili, tak by z nich byli mučedníci. Uděláme z nich zloděje, co za peníze pomáhají Američanům. Mr. Koller, please come here and bring your passport with you. Moje drahé děti, milovaná Zdeno, snad se k vám tento dopis dostane. Drahá Zdeno, prosím, abys mi odpustila. Radku, jsi nejstarší. Buď oporou a rádcem Pepovi a Nenušce. Nendo a Pepo, učte se pilně, abyste byli vzdělanými a prospěšnými lidmi. Opřete se jeden o druhého, buďte svědomití a čestní. A pamatujte, že bez svobody nelze žít, jen přežívat. Myslím na vás, líbám vás v duchu všechny naposled. Táta.